Jo, tady ta láva, ano. Přesně tady, myslím, že bude takový divný zvuk to, jako, tady bude přesně jako ale podobná místnost. A právě on ho bude spouštět do té lávy, no. Zareglovaný, jasný, tady musím jít dobro, okej. To se bát nebudeme, musíme si vzít. To bude tady asi někde. Musíme si vzít, já nevím, co se na ně vem. Asi musím vzít asi ten revolver, protože do brokovnice máme jenom jednu náboj a do revolveru jsem vystřelil, pardon, máme nejvíc. Takže to tady uložíme. Uloženíčko se vždycky hodí. A ten revolver teda bude asi nejistější zbraň. Zatím, protože ty fakt máme dost nábojů, takže. Jo, je to tady, no jo, ale když já nemám. Ty vole, já nemám na to nějakou dobrou zbraň a tady tím asi moc netrefím, teda jako. No, uvidíme, zkusíme to. Zavřeme si tady krásně vrátka. A nevím, to teďka tady bude ta ukázka, no. Že ho spouští spray do ty lávy. Jack, I'm up here. Jo, hover. Hover, nemu. Shut up, Hover. As for you, Mr. Walters, we've just about had enough of your meddling in Innsmouth affairs. It was my pleasure to inconvenience you, Marsh. After you've watched your copper friend here die, I'm coming after you. Shoot him! Shoot the screwy bastard! Jasně, pokusím se. Dobre. Tyjo, teď to mohl dobře dostat, tyhle chlapec. Ty máš má takový divnej rozmazaný ten. Přebíjej! Jo, momentos! Už to došlo, a satraceně. Umři! Jo, snažím se, už je asi mrtvej. Onem, onem, du. Snažím se! Oh. Dámy a pánové, výborně, jak se to musel nakonec asi střihnout. You have my full gratitude, Walters. You make a first-rate agent. Too bad you got that stinking attitude. A lousy night of torture can really grate on a man's mood. If your aim was as sharp as your wit, then Marsh wouldn't have gotten away. Your orders were to take him alive, not blow his brains out. That was before the crazy psychopath tried to kill me. Besides, he left his briefcase by the controls. There's probably enough evidence in there to sanction a full-scale raid. So I couldn't care less if you bring him back in small boxes. Just get the bastard. Takže jsme nakonec nezabili, my jsme jenom prostě nějak vyplašili, no. Tady máte kufřík, který mi prostě asi dost důkazů o něm, co tady prováděl, takže. Aha. No, takže prostě bude to asi fuky, si ho zabijeme. Protože tam prostě bude těch důkazů dost, aby to prostě jsme měli povolení třeba nebo to, co si. Jak nám tady říkal právě Havr. Dobrý, takže teďka půjdeme sem to jasně, ale já si to jistě tak než v tom půjdu ještě uložit, jo, protože tuhle část už bych nerad, ale fakt nerad zkoušel od znova, jo, to je prostě taková celkem těžká, samozřejmě, když víte prostě jak na to, tak se vám to podaří asi hnedka, ale jak jste viděli, prostě dokáže tu prostě nějaký to opakováníčko, to musíte věnovat. Dobrý, vemem to okecát, půjdeme dále. Teď si to tak už trošku nejbavuju, jo, ale myslím, že teďka vlastně pardon, musíme jít potom teda Jacobovi samozřejmě. A myslím, že to někde dostaneme a pak přijde závěrečná část, kdy budeme muset utíkat před ničím, ale nevím, jestli se na to vůbec dneska dostaneme, teď se to začíná jako trochu víc sekat. A to mě teda dost štve. A to bude zase jenom chvilkové, dobrý. Máme dobrý přístroj. Tak. No počkej, by to nebylo tady v té kapitole. Jo. Tak to asi tady v té mám dojem. Si půjde přesně nepamatuju, co to je. Jako za stvoření, ale vím, že to. Já jsem si to byl celkem posralý, jsem to hrál poprvé. Wow. Ale si to přesně fakt nejbavilo, no, co to bylo za stvořeníčko. Nicméně. Tady musíme prohrát. Je počka, to je zavřené, no. Tak to je blbý, musí asi dát dolů, no. Tady už i ty zvuky začaly být jaký hororový. Tady ta kapitola bude fakt hodně hororová, no. Už jen v tom, že tady bude celkem dost divná nestvůra, ale to vám asi moc už prozrazuju, takže. Ty vole, ty zvuky, to je. To je teda
nepokojící. Si teda nevím, o jakou nestopu se teďka jedná, protože si to už trochu nevybavuju, ale vím, že... Ty vole, už jsem zase vystřelil, proč to dělám? Ale vím, že se nebude jednat o nic pěkného. A teď nevím, jestli nejdu přímo tam, kam bych správně asi neměl. Ne, jdu správně, dobrý. Je to zase uložíme. A teď právě budeme utíkat právě tou švitrací šachtou, jak se vám ukazoval, jak bylo u toho výtahu. Tam za chvíli taky uvidíte. Tak, proč se nemohl teďka hlavu míšit, dobrý. Mohl. Tak, teď musíme teda vytrací šachtu, jak tady vidíte. Přesně tady, hle. Uděláme Cčko, jdeme na to. No, to musí být, jo, tady to nemá, jasný. Takhle to nemá. Tak, vlastně tím přebiju. Podobu tohle chození vytracíma šachtama. Tak, no, vidíte. Jste si mohli pošimnout, že se to tak trochu více blíží. No, to zrovna i říká, no. Takže právě tam jsme přece u toho přístroje jsme byli, takže teďka se to velice rychle blíží k nám. Takže musíme teďka... Jako se vlastně ještě nic nestane, musíme prostě jít dále, no. Pokračovat, ale... Ale... Neslyšíme nějaký hlasy zase, jo. Nějaká divný, ale tady by už mělo... No, nevím, to je fuk. Tady už by se správně měla ta větrací šachta rozbít, protože by po nás právě ta nestvůra měla jít, ale... Zatím nic se neděje, tak já nevím, co to teda je, nějaká trochu chybička. Do tohle máme kolik nábojů? 12, to teda nic moc. Máme do ty pušky, kterou bohužel nemám. Kterou jsem zapomněl, že vlastně ona se nachází na začátku této kapitoly a já jsem na ní zapomněl, takže bohužel to je zavřené, jo. Půjdeme si těma dvířkama, jasně. Zavřeme to, to zavří. Zavřít to. Tak, dobrý. Jdeme dále. No. Vždyť to je ten přístroj, ne, to ten přístroj. Nebo jo. Hej. Tady si to asi trochu mírně přestávám vybavovat. Kde to je to, tady to je. Tu tady už jsem... Já si teďka trochu asi vracím, mám dojem. Mně se to dost nelíbí, já nechci potkat tu nestůru tady v nesprávný čas na nesprávném místě. Kurvňa, dámy a pánové, tady... Tak jsem asi těžko mám, tady jsem už byla... Tady vlastně jde ta nestůra, ježiši. To je tady přímo. Ty vole, to... To ne. Já jsem jí málem vlezl do pasti, ty vole, to není možný. Tady jsem se trochu ztratil. Proto jsem říkal, že tuhle kapitolu fakt nemám rád, protože tady se můžete prostě, jak říkám, ztratit. Já jsem teda byl, že jo. A... Jo, nejde otevřít, jasný. Tak já musím na těch druhých dveří, jsem naproti nám, asi tady musím něco zapnout, vypnout. Asi ne. Tak jsem to bych mohl zkusit jít. No hele. Najdete tady to vlastně. Nemusím mám jít. Ale tady jsem už byl. Nemohla být neříct sem, hele ještě. To je nápad, možná fakt, že jo. No jo, tady jsem vlastně ještě nebyl. Ty vole. Tak asi proto jsem v té vytáci šachtě si nic nedělo, protože tam jsem ještě jakoby neměl jít, asi popravně. A teď už to jde po nás asi, protože ten zvuk byl celkem blízko. A já se moc ani nechci ohlížet, radši budu utíkat. Ty vole, no je, vidíte? A vidíte. Ne.
už se to blíží a dost, se to blíží k nám. Pardele, měl jsem si zavřít ty dveře. Proč jsem je nezavřel? Jo, aha. Tady se trochu se vybavu, no tady budeme... Právě před tou stvůrou. No, vidíte tady Jacob Marsh, no. No, prostě tak přesně nebavu, co tady narazili jsme, no, ale... Prostě zjistíme, co tady se skrývá. Hydra a... Kurva. Jo, to tady ta svině. Vidíte? To je taková něco jako hydra, ty vole, ale... No prostě hnus, ty vole. Ty vole, ještě ty oči, no ty vole, fuj. Dámy a pánové, tohle je hnus. Tohle je hnus a já jsem v to zase posranej. Jo, teď musím utíkat. Musím jít sem to. Takhle. Wow! Kurvičko, ale jsi mě dostala. Teď musím jít asi tamhle dolů, co se tak pamatuju, ale nevím, si to zvládnu rychle, nějak dobře. Ty vole, tak tam asi jít nemám. Než by tam jít neměl, no tady musím ještě něco zmáčnout nejdřív. Možná. Nech toho. Novou pojistku, jasně, no, novou pojistku, to je jasný, no. Takže tak musím jít tam dolů. Už tam je žebřík, vidíte? Jak jsem to postavil při do cesty, tak... Ty vole, ne, nech mě! Běž pryč! Jseš hodný voko, tak běž pryč. Dobrá hydra, nech mě! Kurva! Jo, moment, tady jsou dvířka. A já asi umírám. No, to si pište, že umírám. A já si dám rychle obvaz. Tak já musím jít asi do těch dveří ještě tady možná, ale jestli ne, tak já nevím, ale tam musím jít prostě tam dolů. Tam bych měl najít novou tu pojistku správně. Jej, to nás dal nějak infikoval, co si? Dámy a pánové. Dámy a pánové, teď tak to trochu nechápu to. Teď tam jasně musím jít, tak co, o co jít jde, ty. Nech mě bejt. Ne. Tak tohle. Moment. Ne. Ne, až takovou štrechu. Jej. Počkej, já jsem šel. Ne, já jsem šel ty dveří, jo, jasně. Nebo nešel? Šel, že jo? Jo. No. Tak to bylo trochu zajímavý, teda, já jsem tam nemohl jít. No, uvidíme. Tak, rychle to zavřeme. Počkej, neměl jsem teďka náhodou jít. To by tací šachtou. Už to asi ne. Ale jo, já jsem měl to vytací šachtou asi, protože... Protože proto abych tam asi správně... Tady bude nebo nebude?